Tady přímo v okno, nevím kam mám jít, ty vole. Jsi v baráku. Devadesát pět? Já nevím. A druhý už je tady u baráku. Já jsem asi fakt úplně debil, ale... Druhý je tady prostě zleva na baráku, má to zleva. Dodělej ho. Jak to víš? To je někdo další, ale... Tady. Tady přímo na mě mrtvole je ten týpek. Tak to je škoda.